Ach, ty blbý Vánoce. No, tak očistíme sníh, to nejde, tak jo. Hej, kámo, našel jsem to železo. Jde v pohodě. Na skláce, co? No, za 5 korun u popelnice, bomba, ne? hodně velká bomba. V pohodě. A, to železo dáme sem. Mě nabafli. To sem. A co to je? To je válnička. Ježiš, já nechci tu válnička, chtěl železo. Měl se sám zabijet. Tak na nic, tak to osolíme, ne? Tak. Bože, to jsou ty vajíčka z Velikonoc, co teď? No, ach jo, to radši schovám. Je? Asi jde. On tak rychle zbalem. Půjde asi do té Afriky. Tak, a kde máš to železo, jako? No, asi... Co je tam? Já ti to neřeknu. To, jo, to jsou asi kufry na, do té Afriky. Jo, tak jo, asi sednu. No, já se na to nemůžu koukat. Radši půjde do té Afriky. Tak, očistíme si zadek. A co? Já jsem tak naštvaný. Já jsem tak naštvaný. Mě pňa belhali. Oh, bože můj. Až jo, A co je s tím, kdo jsem jako? Mám nápad. Vidíš, Jiška, vidíš? Vidíš? Moja kamera Terezie jdeme. Tak. Tak a pejska a kočičku ti přečtu. Jo? No, no, to koukám. Ježišmarja, už to nechci vidět. Pojď se kouknu. Kam? Dobře. Tam. Do ledničky. Pivo, ne? Rum. Rum, několik vajíček, kolo, máslo a už nic. A mouka. Jenom šmajzeme, čmajz. Tak. A máme těsto. Je to železo, ne? Ne. A jú, to je vlastně železo, já zapomněl. Ty jsi takový kretem, proč jsem se to přežil jsem. Ty jo, ty máš ale štíka. A koukni tam. To železo přetýká, to není normální. No. Jsme šli do ukrytu, ne? Jdeš tam. OK. Mám tady nějaký uhlí. Ale to nechci. Ale železo, to tam je železo, ne? No. Nevím, jo, asi ne. To je za 50 korun, ne? Co tohle? To je taky železo, ale teď to ještě větší železo. To je v pohodě. Daj to sem, rozmlátím to. Tak jo, to železo stálo víc než 50 korun, co teď? Au, au. Bum, bum, děláme bum, bum. Tak, a kdy? Pojď. Kroužkované jako právě železo. Máme to na tu vánočku, ne? Železo, železo. To je dobrý, no. Železo, budeme kdy přidržet za železo. Dáme to na to. Dáme to do toho železa. Tak železo, železo. Jak se to tam nevyjde? To železo je moc velký. Tak bychom to mohli rozpůlit. Ale nemáme flexu. Aha. No, tak použijem motorovku. Tak, měříme 10 cm. 20? No, co to zase dělá? Ach jo, ten nuda. Plec. No, ještě to je u čonku. To železo je u čonku. Ježišmarja, co teď? Ježiš, já to urval. Mám novou troubu, ne, dobrý, ne. Musíš čmaj z novou cikánu, že jo? Kvalitní. Dobrý, takový like. Nupade. Ej to tam. Dělej. Co se tam bude být? Oh, nevejde, zase nevejde. To se tam zase nevejde. Nevejde. Ty vago, to je na nic. Ale co teď? A tak pesk. Čisto zase urval, ty seš tak neschopnej. Čau, no. Ty jsi neschopný. Ah,
No nápad. No je zase s tím uchylem. Spaříme to, ne? No tak jo. More. To zase já, a já to nesmím vidět. Ne, prosím, ne. Furt to není, to je naprý. Tak ještě. Ještě. A ještě. To je neschopný, jo. A je to. A konečně. Ježiši, to jsem udělal. Double železo. To jsem pro... To jsem prodloužil naší troubu, víš? No, aspoň něco lepší. Tak a zapálíme to. A snad to bude dobrý. A ta vanička tak voní, oslovíme to, aby to bylo ještě slaný. A moc perfektu. A plátnem se, ne? Světýlka nám krásně blikají. Oh, ne, ožralci.